věci. Kdyby se máš pomyslil s ním, až jim před katedrou, už si přišel pozdě. Zkoušej. Zaměř na něho a pomaličku budeš zvedat hůlka, řekneš si. Wingardium Leviosa. A pomalu zvedej, pomaličku zvedej. A to vždycky spoloží, nesmí ti ale spadnout, jinak zkoušku nemáš hotovou. Nesmí ti spadnout, pomaličku. Dobrá tady, zkoušku s pozděním a zjistku jsi za sebou. Tak, nekoukáš. Teď se můžeš vrátit, odkud jsi přišel. Jsi vykuk. Šup, šup. Dámu, koukám nahoru.